Ahoj, já jsem nakašeral. Vítejte u dalšího videa. Omlouvám se za delší absenci, ale logistika byla proti mně. Slibuju, že teď to posypu zase, abych to dohnal jednou za týden, protože to všechno natočím asi teď tak nějak najednou. Ale budu si měnit trička, takže to nepoznáte. Kdo mě sledujete na Facebooku, tak víte, že se mi sešlo několik soch najednou a dělal jsem hlasování, o tom, kterou byste chtěli vidět jako první a celkem jasně to vyhrála Batwoman. Takže se podíváme na Batwoman. 1:4 od Sideshow Collectibles a jdeme asi na to. Tohle dostanete v Artboxu. Máte tady naznačený jasně top, aby vám to nevypadlo všechno. A takhle to vypadá. Ty části jsou normálně ještě zabalený v plastu, akorát, že já už jsem ji vyndaval. Už ji mám nějakou dobu vystavenou. Vrátil jsem ji tam jenom, abyste věděli, jak to vypadá. Tady je teda plášť a ten je bohužel látkovej. O tom si povíme ještě později. Bejska. Tělo, tady jsou ruce. Hlavička. Tahle konkrétní socha nemá vlastně žádný exkluzivní obsah, nemá žádnou hlavu navíc, nemá žádný ruce navíc. Existuje varianta exkluzivně pro Sideshow a tam tuším, že jsou dvě ruce navíc. Nejsem si jistý, to není nic, ale co by jako člověku muselo nutně chybět. Horší by to bylo, kdyby tam byl navíc jeden sculpt. Teď jdem dohromady teda a teprve potom se podíváme na detaily. Kupoval jsem kvůli tomu ten otočný podstavec, kvůli čemu se to vlastně celý tak zdrželo ten proces. Protože e-shopy v roce 2019 nejsou schopný něco poslat hned, když to mají skladem. Takže jsem na to čekal týden. Ale už ho mám, takže aspoň že tak. Logicky začneme s bejskou. A je to taková jako standardní bejska pro Sideshow. Není to nic mohutného, nezabírá moc místa, je prostě úzká, dá se dát většinou vedle sebe víc soch díky tomu. Perryman jsou známí tím, že dělají obrovský rozlehlý bejsky, tak tohle je taková ta Sideshow klasika. Tak je tu slot na noze, takže se jenom zasune sem. Tady je ruka se zbraní. Klasická dlaň. Tak a teď se dostáváme k něčemu, co je podle mě jako těžký kámen úrazu. Teď to dělají Sideshow hodně a to je, že všechny ty cape jsou vlastně látkový. Ono to nevypadá moc hezky. Nebo respektive spousta lidí by si mohla myslet, že to je fajn, že si to jako napozicuješ, protože je vystužená drátama. Tady ta teda jenom na 4 místech, takže není extra ohebná. Ale může si člověk nastavit relativně jak chce, jenomže ono po čase blednou, práší se na ně a celkově prostě nestárnou hezky. Já jsem mnohem radši, když dostaneš rovnou cape sculpted. Tak jak to zamýšlel ten člověk, který dělal sochu, vypadá to většinou mnohem líp. Ale tohle je bohužel mnohem levnější varianta. Jsou k ní takový cvočky. Hrozně na hovno se to tam dává. Každopádně je to blbý s tou cape, ale není to až tak zásadní, aby člověk kvůli tomu tu sochu pustil. Furt je to socha za 14 000. Za 12,5 vlastně takhle, za 12,5. A takže jasně, že se musí snažit někde stáhnout ty výdaje. Teď je nutný si ten plášť nějak napozicovat, aby to nevypadalo úplně debilně. Teď potom, co si s tím 5 minut hrajete, tak si vezmete do ruky head sculpt a zjistíte, že jí vlajou vlasy úplně na druhou stranu. Tudíž je nutný
ten plášť zase udělat znova. Nechám to takhle už. To je právě ono, nikdy to nebude vypadat tak, jako kdyby byl sculpted, jako kdyby fakt měl vypadat, že se pohybuje ve větru, vypadá to prostě jako kus lávky na tom, no. Má strašně povedený head sculpt, i pin job, a jenom je jedna zvláštní věc, že ten head sculpt je prostě polystone. A dva prameny vlasů, opravdu dva prameny vlasů, jsou plastový. Což je absolutně divný, absolutně zbytečný, nevím proč to tak je. Všiml jsem si toho popravdě až teď, když jsem tady manipuloval s ní na to video. Má úžasně provedené tělo, ty textury jsou opravdu povedené. Skvělý pásek, často se ty pásky odbývají i u dražších a hezčích soch, ale tady vypadá absolutně bez problémů. Problém je hlavně pro mě teda ten plášť, se kterým se nedá nic moc dělat. Nevypadá to hezky, když si manipulujete, nevypadá to jako kdyby se hýbal ve větru, vypadá to jako zmačkaná látka. Je to taky možná tím, že jsem prostě jenom neschopnej a neumím si s tím hrát. Ale já mám rád sochy právě, protože s nima člověk nemusí nic moc dělat. Co se mi vlastně líbí asi ve výsledku nejvíc na té soše, je ta base, protože já miluju diagonálu a tahle kompozice je opravdu povedená. Vypadá skvěle, když tam stojí a může stát, na rozdíl od spousty soch, tak může stát prakticky z jakýhokoliv úhlu a nevypadá to blbě. Ta socha měla vlastně vyjít už v listopadu 2018, nakonec se posunula na únor, myslím, v únoru dorazila. V české distribuci stála 12,5 tisíce nebo 12 100 dokonce snad, už si nejsem jistý. A je to teda jedna z těch levnějších sideshow soch. Ve výsledku je to super socha. Nebejt toho, že jsem vlastně měl najednou ještě dvě, které byly ještě lepší, ale to se sešlo opravdu tak, že to jsou jako dvě asi nejlepší loňské sochy od sideshow. Tak nebejt toho, tak jsem z ní fakt absolutně odpálený. Takhle z ní mám prostě radost. Je to super postava, já jsem hrozně rád, že se do ní pustili, protože ne vždycky dělají vedlejší postavy. Ne vždycky dělají ženský, pokud to opravdu nejsou ženský, jakože se jim sotva zakrývají bradavky. A taky myslím, že nejde moc na odbyt, protože ještě furt tuším, že ji na sideshow mají. Což je škoda, ale náhodou, kdybyste ji chtěli, tak určitě bude brzo v nějaký akci s poštovným zdarma. V dalším videu se podíváme na toho Jokera, který skončil druhý tuším v tom hlasování. Tam to bude už o něco zajímavější, protože on má na sobě zapracováno asi miliardu všech odkazů možných na jeho historii. A je to asi nejpovedenější socha loňského roku od sideshow společně se Supermanem, na který se dostane potom. Nic jiného už mi k tomu fakt asi nenapadá. Kdybyste měli nějaké poznámky, kdybyste se chtěli na něco konkrétního zeptat, tak se ptejte když tak pod videem, nebo se mrkněte na můj Facebook, tam mi klidně pište normálně pod posty. A uvidíme se teda za týden. Tak se mějte. Ahoj.